Zdar nazdar, tady Kalen z Purely Spend Time a dnes tady máme další unboxing. Co to tentokrát vlastně může být? No, Assassina už jsem rozbalil jsem snad všechny možné edice, které jsem mohl. A tady to je zase česká pošta, takže mi něco přišlo tady z Česka. No, tak se pojďme toho, co to rozbalit a zjistíme, co to je. Otevřeli jsme hlavní krabičku a co tam teda nacházíme? Nacházíme tam tričko, elko, no nevím, jestli mi bude. Není rozbalené, tak se rozbalíme. Když jsme u toho unboxingu. Dokonce tílko koukám. No, tak už můžete tak nějak tušit, co to je. Ano, je to správně. Jedná se o Far Cry 3 edice šílenství. Tak jo. Takže máme tričko, to je přímo dárek Zigzonu, za což jim děkuji. A ještě tady nějaká reklama na BU. Těším se na tu konzole. Hop. Tak. Je to poměrně malá krabička, nic moc velkého tam není za stolik. Je to však hezká krabička. A myslím, že cena byla docela uměrná. 1500 je tak akorát za pěknou krabičku a Havaj takovou slečnu. Jdeme teda to rozbalit. Tak, rozbaleno. A jdeme dál. Takže máme takhle rozbaleno, hezky jenom takhle krabička, ani se mi vlastně nepopsal, tak ještě můžeme ukázat vlastně, co je to, ale předu vidíme hlavního záporáka Váse. Tady vidíme tu panenku, která je trošku posunutá teda, můžeme ji dokonce jako zvednout to. Ze strany máme nějaké balíčky, co tam všechno najdeme navíc, ze zádu zase nějaké další věci a ze strany, co to obsahuje přímo. Myslím si, že rovnou můžeme jít dovnitř se podívat. Takže. Hop. Wow. Hra je pěkně zabalená. V takovémhle přebalu hezkým. Hop. Je to vyloženě na takový caplíky. Hop, hop. Je to dělané jak nějak přežití. Jo. Tak, čím začneme? Mám tady ten výběr a nevím, co vybrat. Tak začneme zprava. Tak, máme tu nějakou knížku přežití či něco takového, je dost pomuchlaná. Koukal jsem na internetu, že dost lidí se snažilo reklamovat, jakože je poničená, že ji takhle nechtějí. Jenomže ta knížka, nebo tato malá knížečka prostě má být, nebo takovýto průvodce, má být takto poničený. Jedná se vyloženě o prostě průvodce po tom ostrově a chápete, prostě nemůže to být úplně v nejlepším stavu. Je to opravdu pěkné. Je to v angličtině samozřejmě, což jsem rád, nemám rád české překlady, případně maximálně PDF. Je tu, když, co máme dělat, když někde uvízneme a takové ty věci, prostě jak přežít někde v přírodě. Uvidíme, jestli to někde využiju. Tak, jdeme dál. Mám tady český překlad této příručky. Super, pardon. Takhle. Hop. Dále tu máme nějaký odmentikátelný obsah, různý. Tady to všechno tam mám, navíc, oproti normální edice. Je tam nějaká dodatečný obsah se 40 minutama hraní, nějaký dvě mise, nějaká signální pistole, nějaký balíček lovce a tak dále. Docela pěkný. Potěší. A pak tu máme samostatnou hru. Klasický obal, jako známe, nebudu ani rozbalovat zatím, to si nechám, až budu instalovat. Vždycky byste chtěli mít představu, hop, ze zádu. Hru vydává v České republice, teda respektive distribuuje v České republice Playmen a samozřejmě hraje od Ubisoftu, respektive od studia Ubisoft Montreal. Tak jo, tak jdeme dál. No, vlastně už je tu poslední věc, jak tak koukám.
A tou je hlavní věc, a to je tato krásná havajská slečna v podobě Vase, hlavního zápráka. Koukám, že je zadělaná, tak ji rozbalíme. Tak, je rozbalená. Hop. Ještě ji vyndám, tu potvoru. Ven, get out, get out. Bojím se, že ji zničím. Je to zápor, zápas. Tuhý zápas. Ah, vyhrál jsem. Tak, tada. Pěkná havajská slečna, respektive hezky a havajsky oblečený vás. No, je to sice menší edice, ale myslím si, že to za to stálo, za tu cenu, 1500. Pěkný přebal, hra, nějaké další dodatky, příručka, přežití, hezky pomačkaná teda, aby to bylo tak jakoby autenticky, a vas, kterého se dostaneme na polečku, vedle Conora a jiných dalších sběratelských věcí. No, já si myslím, že to je všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto krátkého unboxingu a uvidíme se určitě u dalšího, až zase něco vyjde a já něco seženu. Zatím, Kalen se hlásí pryč, čus.